Brno si stěžuje, že má málo městských bytů a přitom je samo stále rozprodává. Když město jednou byty prodá, ztratí nástroj pro dostupné bydlení. Tohle musí skončit. Jmenuji se Jan Grmela a kandiduji za Lužánky. V Brně si bydlí dobře, ale ne všem a všude. Místo toho, aby Brno byty stavělo, tak je rozprodává. A to má strategie, fondy i plány. Dříve vám v Brně stačilo mít průměrný příjem. Dnes lidé s nadprůměrnými příjmy mají velice obtížnou situaci. Nechceme, aby lidé byli vytlačováni mimo město. Chceme, aby Brno cíleně zvyšovalo podíl městského nájemního bydlení a tím vytvořilo protipol bydlení vlastnickému. Tak, jak je to běžné v západní Evropě. Brno potřebuje více cest k dostupnému bydlení. Startovací byty pro mladé, družstevní bydlení, městské nájemní byty. Tohle nejsou experimenty, to jsou běžné nástroje moderního města, tak jak je známe ze západní Evropy. Brno sice počítá s výstavbou nových městských bytů, ale tempo zdaleka nestačí. Chceme, aby Brno do roku 2035 postavilo nejméně 2000 nových městských bytů a urychlilo přípravu projektů dalších. Vlastní bydlení je pro mnohé v Brně takřka nedosažitelné. Chceme, aby se družstevní bydlení stalo rozumnou cestou mezi drahou hypotékou a nejistým nájemním bydlením. Městské byty nesmí být přidělovány na základě toho, kdo koho zná, jak se vyspí bytová komise na městské části nebo kdo napíše lepší motivační dopis. Brno pravidla už sice má a platné pro všechny městské části, ale ty ponechávají značnou volnost rozhodování městským částem. Chceme, aby když splníte pravidla, tak jste měli jistotu, že se do městského bytu skutečně za nějakou dobu dostanete. Stavět domy nestačí. Když u nich nevznikne škola, školka, lékař, parkování nebo zastávka MHD, tak nevznikla nová čtvrť, ale nový problém. Brno musí stavět celé fungující čtvrti, nejenom bytové domy. Brno nezačíná od nuly. Pravidla má, plány a strategie, jenom je konečně musí začít používat, nejenom o nich mluvit. Protože dobré bydlení není výsada, je to součást normálního života ve městě.